V sobotu 18. června proběhlo v Roxy Music Baru v Mariánských Lázních třetí meziměstské finále kvízu u pivka. Jedná se o vědomostní kvízy, který si sami vymýšlíme, a v sérii Jaro 2022, která teďka končí, tak soutěžili jsme celkem ve čtyřech městech, v Mariánkách, Karlových Varech, v Tachově a v Plzni. Chodilo nám pravidelně 6 týmů, někdy 7-8. Spokojení jsme určitě byli. Tato série byla nadmíru úspěšná, si myslím, standardně nám chodilo 13 týmů. Občas se nám stalo, že jsme museli i odmítat, protože už jsme měli naplněnou kapacitu. Nás to bavilo moc a doufám, že teda i všechny, což asi odpovídá i to, že chodili v takovémhle počtu, takže tato sezóna byla za nás úplně nejlepší. Líbí, všichni jsou nadšený, všichni mají rádi nějaké zpestření, i ty vědomostní, takže jsou všichni nadmíru spokojení. Ta série má vždycky 15 kol, 15 soutěžních úterků, kdy pro týmy máme připraveno vždycky 5 témat a jedno téma typovací. A ta série teďka končí, jak jsme už říkali, a dneska je tady meziměstský finále, který je takový jako završení a je to souboj nejlepších týmů ze všech čtyřech měst. Dneska jsme si připravili 6 témat. První téma je Asie, potom je tam Nobelova cena, český spisovatelé, reklamní slogany, potom bude poznávací hudební téma, budou to znělky z večerníčků a naposled máme zase zajímavé téma, který se snažíme vždycky vymyslet něco, co ty lidi bude bavit, a je to téma sýry a salámy, kde budou soutěžící ochutnávat 10 sýrů a salámu a budou muset poznat, o co se jedná. No, jako musím říct, že opět hravé trio překvapilo. Naše týmy se hodně chystaly na logické věci, že zase budou muset trošku zapojovat logiku. Teď je to zase úplně jiný. Je to pestrý, což je super. Myslím si, že to všechny týmy moc baví. Vždycky se snažíme vymyslet něco netradičního, takže dneska to byly ty sýry a salámy, které teda lidem úplně nešly, protože nebylo úplně jednoduchý poznat, co ochutnávají zrovna za salám z naší nabídky. A potom ještě byl připraven doprovodný program, který si připravili naši kamarádi z Karlových Varů. Je to na bázi pevnosti Bojár, kde vlastně fungují páni Temnot, tak jsme to trošku tak využili a zpestřili tady doprovodný program zase trošku něčím jiným. Doprovodný program se hrál vždycky v pauze mezi tématy a soutěžící si mohli vyzkoušet například navlíkání korálku čínskými hůlkami, zatloukání hřebíků, ale museli procvičit i logické myšlení. Dneska jsme tady trošku v oslabení, nakonec nám místo 3 týmů dorazili 2, a to Tachovská 6 a Včeličky, ale oba dva tyhle týmy jsou opravdu nadupaný, hodně se učí a patří k jedním z nejlepších u nás, takže já věřím, že určitě obsadí aspoň jedno místo na bedně. Tak, dneska se nám tady sjelo krásných 5 týmů, takže máme vysokou pravděpodobnost, že bychom určitě do Varů přivezli krásný putovní pohár. Od nás z Mariánských Lázní tu máme dneska 4 týmy a jelikož minulou sérii vyhrál tým Sauna z Mariánských Lázní, tak doufáme, že i tuhle sérii letos vyhraje někdo z Mariánek a pohár zůstane u nás. První meziměstské finále vyhrál tým Epická MK z Karlových Varů. Druhé, jak už bylo zmíněno, tým Sauna z Mariánských Lázní, tak jsme fakt zvědaví, kdo to bude dneska. Určitě by si to zasloužil už i Tachov. Pořadatelé chystají hned po meziměstském finále odstartovat další sérii. Série Léto 2022 bude začínat hned v úterý 21. června a bude opět trvat 15 soutěžních týdnů. A u nás v Mariánských Lázních hrajeme každý úterý od 19 hodin v Café Cinema. Určitě bych rád pozval další týmy a začínáme hned v úterý 21. června. My teď máme letní pauzu, dáme si trošku oddech, ale určitě se strašně na všechny týmy těšíme v říjnu, až bude startovat další série, a doufám, že budou chodit zase v takovém hojném počtu, jako chodili tuhle sezonu. Rádi bychom pozvali i nové hráče, kteří naše kvízy ještě nevyzkoušeli. Určitě se nemusíte ničeho bát, odpovědi se nikde nezveřejňují, nestrapníte se. Snažíme se to vyrábět tak, aby každý věděl něco. Ty témata jsou vědomostní, ale i zábavná, tak se nebojte přijít. Rádi přivítáme nové tváře ve všech městech, kde hrajeme. Medailové zastoupení měla všechna 3 města. Na 3. místě se umístil tým Tachovská 6, 2. místo obsadil tým z Karlových Varů s názvem Epická MK a vítězem se stal Pepa tým z Mariánských Lázní.